Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj, já tě vítám u nás v Mergado studiu. Poprosila bych tě na začátek, kdyby si se nám představil, kdo jsi, z jaké agentury si k nám přišel dnes. Takže ahoj, já jsem Michal Kašpár, pracuji v agentuře Proficio Marketing, tady sídlíme v Brně. Vedu SEO oddělení a e-commerce oddělení, takže na starost mám i tým, který se vpravuje u nás zbožáky. No a keď spravujete zbožáky, tak určitě před vianočnou sezónou, alebo teraz vlastně ještě stále běží ta vianočná sezóna, tak máte kopu práce. Ako jste se připravovali na tuto sezónu? Ano, tak jako zejména u klientů, který prodávají sortiment, který je prioritně poptávaný před Vánocemi, tak jsme připravovali nějaké detailnější strategie, plánovali s klientem nějakou skladovou dostupnost produktů, aby to, co potřebuje prodat, jsme měli zohledněné v našich kampaních a samozřejmě detailně vyhodnocujeme na větší frekvenci než obvykle. Uh-huh. Aké nástroje takto používáte k přípravě? K přípravě samozřejmě vycházíme z dat v Google Analytics, potom zejména od informací od klienta, ať už o skladové dostupnosti, o přehledu marží, jaké klient plánuje na tuto sezónu, co je pro něj prioritní produkt, který by rád prodal, tak podle toho upravujeme vlastně pravidla. Na správu zbožáku používáme Mergado, kde vlastně doplňujeme funkcionalitu Mergada nějakými dalšími aplikacemi. A používáte, alebo máte klientů, kteří by třeba obchodovali aj na slovenském trhu, alebo se zaměřujete čisto na český trh? Ano, pár klientů, kteří na Slovensko se zaměřují, máme. Jsou to vlastně české firmy, které mají slovenskou pobočku, takže zaměřujeme se zejména na slovenskou Heuréku. Uh-huh. No, spomenul si, že používáte aj nějaké jiné nástroje, tak co například používáte z Mergada? Používáte nějaké doplňkové aplikace? Jo, z Mergada nejvíc používáme aplikaci Datahaul, která nám umožňuje dostat do pravidel v Mergadu další elementy, ať už se jedná den v týdnu. U některých oborů typu pneumatik může být velmi zajímavá i teplota a podle toho můžeme dynamicky upravovat kampaně. Samozřejmě načítáme si, co jsou prioritní produkty z pohledu Heuréky, ať už podle nějaké oblíbenosti a další. Uh-huh. A ten Datahaul, keď používáte, tak ty kampaně plánujete nějak z dlouhodobějšího hlediska, dejme tomu měsíčně, alebo skoro to přizpůsobujete krátkodobějším? Tohle asi nejde říct obecně, to je vždycky klient od klienta, musíme vycházet ve veškerým našem plánování z potřeb toho klienta, aby jsme naplnili ty jeho cíle, což samozřejmě je maximalizovat prodej s nějakým PNOčkem, kterého je potřeba dosáhnout, takže musíme to upravovat podle sezóny. No a tak na těch klientů, kterých používáte, nebo na kterých používáte tuto aplikaci, tak je to vlastně různý sortiment, máte tu zkušenost, že to je jedno, na co to dáte, alebo máte něco, přičem víte, že je to lepší to použít? Ne, používáme to napříč sortimentem. Vždycky ty data, které Datahaul nám dokáže poskytnout do toho Mergada, tak jsou přínosem. Uh-huh. No a vianočná sezóna teda je v podstatě vrcholí, ale co potom po Vianocích? Máte nějaké plány, jak budete ještě doťahovat ty kampaně, případně nějaké nové? Určitě bude potřeba zase s klientem naplánovat, co mu případně zůstalo na skladě, na co připravuje nějaké povánoční akce klasické, co plánuje vlastně na ten první kvartál toho dalšího roku a podle toho se musíme přizpůsobit ty kampaně dále. Ještě bych navázala teda na těch klientů. Máte nějakých klientů, kteří by třeba fungovali mimo Slovenské a České republiky? Používáte třeba z Mergado na nějaké zbožeky do zahraničí? Používáme u jednoho klienta na zbožáky v Německu, ale to je spíš aktuálně ve fázi testování a nějakého ověřování. A můžeš nám prezradit třeba, k čemu nejčastěji využíváte Mergado jako také? Pro nás Mergado je pomocník v tom, že jednoduché úpravy si dokážeme operativně udělat sami. Nemusíme zadávat práci vývojáři, který často potřebuje řešit prioritní věci a v tu chvíli k úpravě feedu by se dostala až po nějakém dalším období. Takže je potřeba, nebo pomáhá nám zejména v tom, aby jsme operativně mohli měnit to, co potřebujeme my. Mm-hmm. A možnost tak, jak nám můžeš prezradit z nějakého chodu u vás v agentuře,
Hovoríte klientovi, že používate Mergado, alebo sa vy sami rozhodnete, kde ho použijete a tam ho nasadíte, aký máte v tomto proces? Vždycky se na začátku domlouváme s klientem a s jeho developerem, jaké jsou tam možnosti. Občas je jednodušší, když developer má dostatečné kapacity, tak rovnou dokáže operativně nějaké ty změny řešit, ale stejně i v takovém případě na nastavování biddingu a dalších věcí to Mergado doporučujeme klientovi. A v případě, kdy klient na začátku hnedka řekne, že jeho developer je kapacitně přetížený, potřebuje dělat nějaké další úpravy, tak v tu chvíli Mergado hnedka doporučujeme jako alternativu, aby jsme toho developera nemuseli vytěžovat. No a krem DataAll, třeba využíváte ještě nějaké jiné aplikace? Klidně i ty platené, neplatené? Kromě DataAllu určitě používáme Credito, která nám pomáhá hlídat vlastně úhrady a celkově kredity napříč všemi klienty, aby jsme nemuseli na denní bázi všechny administrace procházet, tak vidíme tady celkový přehled. Zároveň tam vidíme nějaké plánování dopředu, za kolik dní se zhruba vyčerpá. Pak co další, tak používáme Bidding Fox, přes který testujeme vlastně možnosti automatického bidování, aby to odpadla taková nutnost detailně to kontrolovat a plánovat ručně. Uh-huh. A máte nějakých klientů, kterých máte, že byste pro nich připravovali i produktové kampaně na Facebook? Ano, ale to mají na starost kolegové, kteří to řeší spíš samostatně tady do tohohle. Já se moc nevidím už. Tak já ti děkuji dnes za rozhovor a ještě ti přeji pěkný den. Děkuji. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.